počkej. Tak, můžem? Tak, pojď, pojď, pojď. To tak běh, teda. To je šťupec. Jsem čeho chudák asi pomalu neměla kam se vpadchovat, když mezi náma je díra ještě. No, to je lepší, je zajímavější, než nějaký papáníčko. No, super. To je, ale to se mi líbí, jako. To by jako ke kasince pasovala, jak je tmavá. Tam...